Kamil Prada pozrite sa na Henkio, ktorý mal štrozné triple kilo, ničí tento útok. To je veľmi nepríjemné, ale tam pláda nakonec Kenny z toho odchází úspešne. Smoke, okamžite tam přichází flash, Kenny otevírá na Vimovi, Kenny se rovnou připojuje s triple killem, brzky pro sebe vypozůstává poslední šok, ten zabíjí dva hráče a je to Kenny, a je to quad kill na jeho straně. Váci zkusí dále každopádně pozor, protože jak tam se dostali daleko! What? To by se musel trefit, Freddy mezi tím nachází Mondio, Frozen double kill. Schváze ještě před flashem má dokázat dostat, běží Pechin, tady jsou trady na všechny strany. Ale toto se nám nemůže stať v grand finále 2-1 a chudák Freddy zůstává sám, ten útok je blízko, ale stačí to na to, aby to ještě zvládol. Ale Henky se tady dostal na dobrou pozici dozad. To se tak ještě nebyla krásná hlava na Devila. Ještě tady jsou dva hráči. OK. A to jsme si mysleli. A to jsme si mysleli, že to inferno bude nudné. To jsme si to. Já myslím, že nikdo si nemyslel, že to bude nudné, ale tohle je insane. Co tak, právě vidíme. Co nám teraz ty hráči předvádzají?